hledáte nový domov pro svoji rodinu, tak ten můžete najít v pěkně dispozičně řešeném bytě o velikosti 4+1 s prostornou zasklenou lodžií, nacházející se v panelovém bytovém domě po revitalizaci. A kde? V Blansku, na ulici Pod Javory, kde do přírody už je to kousek. Nabízený byt se nachází ve čtvrtém nadzemním podlaží panelového bytového domu s moderním výtahem. Celková užitná plocha bytu je necelých 98 metrů čtverečních, včetně lodžie 4,40 metrů čtverečních a sklepa. Samotný byt je v původním stavu a výhodou je, že si ho můžete zmodernizovat dle vlastních představ. Určitě oceníte, že vytápění domu je řešeno vlastní plynovou kotelnou. Tím se snižují měsíční náklady. Dále je v domě moderní výtah, rozvody vody v plastu, udělané stoupačky. Prostornou zasklenou lodži můžete využít i k příjemné relaxaci. Revitalizace bytového domu byla dokončena v roce 2022. Zahrnovala nové lodžie, zateplení fasádu, zateplení stropu, sklepů, střechy. V blízkosti bytového domu se nachází dětské hřiště, autobusová zastávka, obchůdek s potravinami a obchod s nábytkem. Také to není daleko na vlakové a autobusové nádraží, do mateřské a základní školy. A příroda? Tak ta je opravdu kousek. Zaujala vás nabídka bytu 4+1? Tak mi neváhejte zavolat nebo napsat. Jmenuji se Silvie Hinčtová a již 18 let se zabývám prodejem nemovitostí. A pokud máte zájem o prohlídku či více informací, tak se již nyní těším na naše osobní setkání. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.